Dámy a pánové, zdravíčko, vítám vás u dalšího nového League of Legends videa. Mám trošičku špatnou náladu, dámy a pánové, hned vám prozradím proč. To z toho důvodu, že jsem teďka hrál dvě hry a z toho jsem dvě hry prohrál. Minulou hru jsem hrál Kaisu. Pardon, teče mi krev z nosu hrozně. Nějak teďka často. Neteče krev z nosu. Já byl bych rád. Tohle je by dvě otázka. Byl bych velmi rád, kdyby mi někdo poradil. Co mám dělat, když mám strup v nose, který po chvilce se furt zvětšuje a je tak nepříjemný, že se ho musím sloupnout. A když se ho sloupnu, tak to pěkně bolí a teče mi krev z nosu dlouho. Pak mi to přestane a nanosím mi tam novej strup. Chvilku to je v pohodě, můžu dýchat. A po chvilce je zase velký a musím ho prostě sloupnout, protože to je hrozně nepříjemný. Jestli s tím má někdo zkušenost, tak by byl extrémně, ale extrémně rád, kdyby mi poradil. Protože já nevím. Každopádně nevím, pane, opět hraju ADCčko, protože jdou duo-Q s Ivetkou a tentokrát hrají Vayne. Hraju Vayne a Yumi teda a hrajeme proti... Ježiš, to je píču zotrvený. Ok, nice. Nice. Krása, chlapci. Let's go. Pěkný začátek, pěkný začátek. Nemá flash, nemá ignite, nemá ani exhaust. Může být, může být. Hnedka takhle first blood pro Vayne, to se mi líbí, to se mi líbí. Takže... Úplná, úplná. Tak. Povrchovci, musím říct, že Vayne jsem kdysi dávno hrál docela často, hrál jsem ji teda spíš na topu, ale mám na ní za celou dobu, co hraju louko, tak 100 her. Takže možná uvidíte nějaký decentní Vayne gameplay, ale nic neslibuju, nic neslibuju. Každopádně, chlapci, otázka, co jsem dneska dělal. Dneska, teďka máme momentálně 11:30 večer. Toto bude asi poslední videjko a poslední hra dneška. Pak půjdu asi na kutě už. Každopádně, co jsem chtěl říct, co jsem dneska dělal, tak je to, že jsem byl na procházce. Byl jsem na procházce první ráno, na 7-hodinové, teda 7-kilometrové. Dal jsem nějaký pěkný fotečky na Instastoryčko, doporučuji mě sledovat na Instagramu, dan.legenda. A pak jsem byl venku ještě večer na 10-kilometrové, čili dneska jsem dal dohromady, ukazovalo mi to nějakých 18 kilometrů, což je naprosto v pořádku. Tak je tady Hekary, myslíš si samozřejmě, že ho nevidím, ale já ho... Mám černá krabba, okej. Okay. Aspoň to doufám teda. Boom! Oh, ten damage! Hekary level 4, to nebyl úplně příjemný gank. To trošičku zabolelo, nevím, jestli máme ještě heal, nemáme už heal. Ještě je tohle idiot. To je docela dobrý, že tam dává takhle ty boxy, protože já se to pušuje. Nebo nevím tak, jestli chceme, aby nám to pušovalo, ale do budoucna to je docela v pohodě jako věcička. Tak, zkusíme to nějak normálně teďka vyfarmit, nejlépe tak, aby se mysleli co nejméně minimum, nejlépe žádného. Takže teďka kompletní fokus, dáme pane, kompletní fokus. Bum, máme ho? Máme to? Máme to? Nemáme? Nemáme? Máme to? Máme to? Aha, to byl bait. Zasranej! Šako. My bad, sorry. Zasraný šako, kamo, to je tak OP champ. Není to OP, je to spíš provokující champ. Hrozně provokující, ale hrozně, hrozně. Champ, který prostě vás nasere, když proti němu hrajete. Každopádně dáme pár let. Chtěl bych vás poprosit, jestli byste mi mohli dát lajčík na toto video. Každý jeden like a každý jeden koment pomůže tomuto videu, aby se dostalo dál. Měl více zajednutí a tím pomůžete tomuto videu, tomuto kanálu a i mně. Každý jeden like se počítá. I ten tvůj.
takže jestli jsou teďka dál, tak děkuji, pane. Číslečno. Tak, co kdybych neměla CD, tak bys maybe žil? Ok, zajímavé, zajímavé. Každopádně já jsem si koupil botičky, mám rád, když mám jako first item na vejnu botičky. Takže mi to OP. Protože ona jak má tu pasivku, když má 30 moment speed bonus, když někomu běží, tak je to takový fajn. Každopádně, jak říkám, Shaco je prostě otravený čemp a proti tomu nic neuděláte. Zajímavá strategie od pana. To má level 6? Co pro... Cože? Tak rychle? Já tady běhám s levelem 5, kurva, sotva. A to jsem ho teprve dostal. A proč se mě... Chlapci, všimli jste si toho, že já když hraju ADCčko, tak mě hrozně kempí. Ale jen už hraju ADCčko, když jsem na topu, tak tolik ne. To je hrozný život ADCčka, to je fakt hrozný. Nedivím se jim, že všichni brečí. Není to nic příjemného, chlapci, hra ADCčko. Ok, Juminka nám to potankuje, pozor. Actually, Yumi hráč tady něco dělá, i. Zajímavé, zajímavé. Zajímavé to pozorovat. My samozřejmě naše úplně nejvíc basic strategie, čekáme na Krakena, pak postavíme, myslím, že Rageblade, něco takového. Já vím, že bychom 2v2 neprohráli, jo, jenomže problém je, že oni prostě 2v2 nepůjdou, že jo. Protože právě asi taky tuší, že by prohráli. Hoši, to je v píči, já nevím, co mám dělat proti Shacovi, to prostě nejde. Zas tak málo jim zbylo, tak málo. Tak málo. Tak smůže. To je ani nezle... OK, beru zpátky. Počkat. Počkat, že... Je držám to... Moment, co se to... Moment! Okay. Kde je ten ča... Tak to je píči. Tak ten mě dostal, chlapci, ten mě dostal. Zase chlapci, za všechno může ten Shaco. Myslím si to, jak je to OP. Mě málem zase vyjebal, já to jsem úplně... byl. To jsem byl full a Tristana měla 20 HP nebo kolik. Zajímavé, zajímavé. Tak, tady si vezmu plátek. Nice. Nice. Tak jsme píče, ale nevadí. Máme ten kill, máme ten kill, máme ten kill. To je důležité. Tak, musíme toto a teďka ještě nějaký atak zpět tam máme. Mys, tak, dobře. Může být, může být. Jo. Ten support, ten Shaco dělá všechno, no, na tom botu. Ten dělá jako úplně všechno, má 8 sekund na Dark Shield, on je takový nezabitelný. Kort, jako když má ultinu, že bude mít toho klona. No to je moje ráno, bro, si myslím. T-
to není možný, kámo, to je takový sráč, už vím, co dě... Aha, proto chodím na linku s žádnýma hápkama, kurva. No to je krysa. No to je krysa. No teď mi to došlo. No to si normálně dělá prdel, ten týpek. Prosím, kamo, já jsem chtěl jít in. Tohle je největší sráč, tohle je největší... Kamo, já nenávidím šaka od Tillery. To je takovej... To je takovej otravný idiot. Já jsem zase píčenou, já jsem... OK, and the... Tak to jako pozor, tak to jako pozor. Zed se toho nebál, Zed se toho nebál. Potřebovali bychom docela jako dráčka, si myslím. Co to? Co to je, hoši? What the f? Cože? On nemá ani jeden item a mě zabili dva jeho boxy. Dva jeho boxy mi dali full HP dolů. No to ne! To nemůžou myslet vážně, hoši. To nemůžou myslet vážně. No já nevím teďka, jestli jsem já retard, že mi to přijde divný, nebo že prostě takhle to louko by nemělo fungovat, ale... Fakt netuším, chlapi. To je hrozně broken. Musím to napsat tady i letce. To je hrozně broken, dámy a pánové, ale hrozně. Holy shit. Aha. To je takový sráč. To je takový sráč. On se bude chtít určitě. Máš to, ty kurvo, jedna. Půl HP v píči zase, Yumi. Máš to, ty kurvo, jedna. Vůbec mě nezajímá, že jsem kvůli němu použil flash. Stálo to za to, chlapi, stálo to za to. Prosím. Toto je vtip, doufám. Kalci, fakt vám říkám, Shaco. Nejvíc broken champ. No cap. No cap. Doslova tady hraje 1v2 na tom, na tý botlince. Support a hraje 1v2. A doslova vyhrává. Já už mám prostě v sobě tu nenávist, to je v píči, já už prostě soustředím na to, abych zabil toho Shaka. O nic jenom mi nejde. A to asi není dobrý způsob, jak vyhrát. Každopádně, já se musím zkontrolovat, co se staví na Vayneu, protože nemám absolutně páru. Tady se konec, co staví profíci. Profíci údajně staví... A oni nestaví ani Rage Blade. Tak to jenom já jsem takový idiot. A staví Rage Blade. Staví víc věcí. Swap, please. Tak, dobré. Uvidíme, chodci. Proti Šatově bych nabít silnej. No tyjo, nevím, chlapci. Myslíte si, že jsou ADCčka silný v season 11 nebo slabý? Já si osobně myslím, že jsou jako...
No takhle třeba myslím, že jsou hrozně broken, jo, ale... Nevím, jako takhle, to úplně asi prostě zabiju na... úplně easy, ale pak mě prostě dává problém zabít supporta. A já se v tom nevyznám, kurva. To by se tam taky vyznal, že? Je opatrně. Jako, máme Malphite, tady jako by měl jako zničit, že jo, šaka. Se ho delete na útinu. Toho se nebojím. Já bych si mohl koupit to? Na klírování vizí. Tady to, jak máte kajumy na sobě. To je dobrý nápad, no, to jsem to mě mohl napadnout jako dřív. A už je píče, ale už je tyhle tam. A shutdown jsem si dost toho správně. Tak se mi to líbí, kurva, chlapci. Konečně nějaké pozitivní zprávy. Protože chlapci nebudu kecat, ale hodně koukám na Gosuovo videa, nebudu jak to mám skonit. A on tu Vayne prostě umí, no, i tu Kai'Su umí. Mě zdá, že jakoby on tahá, že jo, každou. Fakt jako no cap, velmi decentní ADC hráč. Ale máte videa taky klidný. Moc tam toho nenamluví, což je trošičku škoda, je. Myslím si, že kdyby tam občas řekl víc slov, tak by to nevadilo. Ale zase má dobrý ten zvuk klávesnice. Ten se mi líbí. To by mě třeba zajímalo, jestli vy slyšíte moji klávesnici a jestli se vám to líbí, nebo vám to nepříjemný. Mně to třeba nevadí, když to je slyšíme na videu, když to tam není nějak jako extrémně hodně, že jo. Aha. No, škoda, to jsem mohl zahrát, týba, mohl jsem jí zabít. To byla moje chyba. Prostě nefajtí jedna ve jedna. To jsem mohl zahrát, odost líp. To je moje chyba. Škoda. Teďka Botrk nebo Phantom Dancer? Vezmu ten Botrk, viď? Teda ten Phantom Dancer, když už se tady nabízí. 2,0 třeba tak speed, dost v pohodě. Se staví tohle. Stridebreaker. Netuším. Takže mám na sobě Yumi, mám rád, když mám na sobě Yumi, cítím se pak víc bezpečí. Máme 11 kg, ale z tady si přijdu useless. To je smutný. Aha, to byl prostě pro líp. Nice, ten damage tam je. Damage tam je, ale není vůbec špatný. Nice. Tak, můžu si koupit celý Phantom Dancer. Tak, což je tady drak. Tak. Sorry, Oši, že musíte koukat, jak hraju ADCčka, jo, ale mě... nějakého nepochopitelného důvodu docela baví hrát ADCčka. Nevím, co to znamená, co jsem napsal ten Z. Takže mi to nemůže ani urazit. Škoda. Škoda. To mohlo být tak good. Poslal jsem to, nebudu lhát. Byl jsem greedy. Okay, náš Z split pushuje z 5-5, okay, to může být, chlapci. Když jsme tí dva turetů, to nejde špatný, a toho drka bychom taky chtěli. Go! No smite! Když to stylo, kámo? Dobrý. Však kdyby tam chcípl, tak je to vrf. Máme dráčka. Takže... máme potr, takže teďka máme konečně nějaký lifesteal. Já jsem si koupil tady to. Koupím si tady i dvě kontrolordy, že jo? Proč ne? To trává anti-heal. Koupím toto i toto. Obě dvě rády jsem moc speedo, budu extrémně rychlej. Kdo tam?
Pojď. Ale no tak, kamarádičku, to se tady potřeba. No, ten damage, holy shit. To se mi fakt líbí, chlapci, Ne, chlapci, popravdě, zatím bych popsal Season 11 tak, že to je o tom, kdo dřív koho vančote. Ne, přijde mi, že tady mají všichni o dost větší damage. Ale o dost větší damage. Fakt jako znatelně velký damage. Tak to zatím vidím já aspoň teda. Takový potřebuji, ok, ještě 200 pád, jo. Radši jsem dal Ečko dost divit, aby nemohl to útnout. Půjdu tak lens. Protože tady by oni mohli prediknout, že tam budu stát, ale to by tam třeba hodit Ečko do hry. Což samozřejmě my nechceme. I když vidíme, že tam oni nemají vizi, tak budou předpokládat, že budu tady spíš než tady. Proto Leretko si půjdu a pak si koupím Phantom Dancer. Ok, jdu si to koupit. Jak to vypadá, kdo mi dělá největší problém. Asi ta Ahri, no, Ahri a Shaco. Mágové. Tak, máme tady, co bez toho dává to? Jako mítisku pasivku, 10% tak speed, ok. Takhle s Arden mám 25% tak speed. Takže teďka nechci nic na tak speed, tak bych chtěl asi toto. Doufám, že mi to nechá týpek. Myslím si, že můžeme kamo... Já mám prostě duet. Se odchal si ten image. Holy shit! Za chvilku baron dole. Vejna broken. Broken as fuck. Ale hraju já, takže mi to nevadí. Tady velice opatrně. No, opatrně, šéfe. Tuturu. Kurva. Sebrala mi to. Tak to je asi GG? Konečně nějaká výhra za ADCčko, konečně chlapci, konečně. Prolomil jsem tu unlucky bariéru nejspíš. Svině. A máš to. Holy shit, to je fucking insane, chlapci. Tudududu. No, co jsem to udělal? Já jsem retard, sorry, Yoshi. To není možný, kurva. Idiot. Protože to už nechci, to dává zase attack speed, to už nepotřebuji, to už je hovno pro mě. Chtěl by to... Asi ten... To je tam. Asi jo. Už si postavím toto. Potřebuji ještě nějaký 700 buildů, ok, může být. No Tristana taky jako štípe, protože má dva itemy. Ono má hlavně výhodu v tom, že má ten větší range, ne? Oh, nice. Díky bohu. Chci si koupit ten potion. Však co? Jak to Ivet, co? Prosím. Dobré.
Jsou hodný, jsou hodný. 17-10, chlapci, to je hrozný. To je fakt hrozný skore. Já ti nemůžu pomoct. Dobrý. Jsem si koupil ten potion, zvládl, když se nespavnuje, to je taky hloupost ode mě. Bez mě nedochází tyhle věci. To jsou hrozně basic věci. Nice ult. Nice. Nice. Let's go. GG. Ale to je píči. Krása. Už jsem se chvilka bál, že to ještě je trunem. Šako je jmenuje to zhovna. Ten Šako je jako, ale chlapci, ten Šako, to mě fakt nasral. To mě fakt nasral. Doporučuji rád Šaka, jestli chcete někoho nasrat. GG. Vejna je dost OP, Vejna, dost OP. A jako antitank absolutně božský čemp. Každopádně dáme, pane, já vás nebudu zdržovat. Děkuju moc krát, že jste koukali na tohle video, děkuji všem, co jste dokoukali až sem. Dám nějak zoom do toho webku. Lupa. No, snad ne. Každopádně, dámy a pánové, deaktivovat, aktivovat. Dobrý, tak. Nebudu vás zdržovat, děkuju moc krát, že jste koukali. Doufám, že jste dali like, doufám, že jste dali odběr, doufám, že jste dali koment. My se vidíme u dalšího videa. Děkuju moc krát. Jestli jdete spát, tak vám přeju dobrou noc. Hezky si zbytek, sladké sny. Jestli nejdete spát, tak vám přeju krásný zbytek, ne. To je všechno ode mě. Mějte se krásně. Čau, čau, hoši. A slečny. Pa, pa.